Ahoj, tady Dája. Já vás dneska vítám u svého videa, u svého krátkého povídání. A dneska jsem si pro vás připravila takový menší kabalistický slovníček. Protože než začnou nějaké videa, které pro vás mám připravené ke kabale, ke studiu kabaly, tak je určitě důležité se seznámit s nějakýma slovama, s nějakýma pojmama, které se tam vyskytnou. Takže nešamot neboli nešama je duše. Olam haba je svět, který přijde. Olam haze je tento svět. Malach znamená anděl nebo také boží posel. Malach Elohim znamená boží posel. Malach Hašaret je strážný anděl. Mazik znamená škodlivý démon. Malach Habala je démon, anděl smrti. Raša je zlovolník, je to hříšník. Ruach Elohim je duch boží. Ruach Ra je zlý duch. Teva je rakev. Mikve znamená rituální lázeň. Draša je kázání. Malkut, nebo někdy se i říká Šína, je podle kabaly poslední ze Sefirot. Sefirot nebo Sefíra podle knihy stvoření jsou Sefiry, deseti cestami, které tvoří základ všeho existujícího. No a zároveň jsou Sefiry idea a aspekty Boha. Takže to by byl velmi malinkatý výčet takového jako základního slovníčku k tomu studiu kabaly, nebo spíše jakoby k hebrejské mystice. Takže mějte se pěkně a uvidíme se příště u dalšího videa.